Zdravím vás, kanceláře komunitní přístavní zahrady. A promluvíme si tady o věcech na příští rok. Konkrétně o husičkách. Takže tak, já bych chtěl mluvit zaprvé o příští rok o husičkách. Chtěl bych příští rok chovat husy. Už jsem tady husy choval na prodej. Vždycky jsem je vychoval, oškubal jsem je a prodal jsem je. Chtěl jsem si od toho dát přestávku trochu, ale příští rok bych husy klidně choval. Takže bych chtěl přijmout vlastně nějaký objednávky, protože já nevím, jestli jich mám koupit 20 nebo 10 nebo kolik. Takže od teď můžete vlastně dávat objednávky, dejme tomu do nějakého dubna nebo do května na husy. A husy budou k mání příští rok v listopadu nebo nějak přibližně kolem té doby. Máme tady asi 2 hektary, kde se ty husy můžou pást. Vidíte, že ve velkochovech ty husy mají vyzobanou tu trávu pod sebou, už tam má jenom hlínu, což se tady nestane, tady se můžou pást. Cena se bude odvíjet zřejmě od toho krmiva, protože to může být každý rok jiný. Ale ta cena těch hus je přibližně stejná u těch chovatelů. Jo, tady budou mít velký výběh a záleží na tom, jestli tu husu vemete celou, nebo já nevím, jestli ji chcete třeba se sádlem nebo s drbama, protože to už máte kilo navíc, že jo. Jestli si ji oškubete sami, nebo jestli ji budete chtít oškubat. To jsou taky peníze, které klidně hodlám slavit, když si někdo veme a oškube si ji. Taky jsou taky lidi, kteří si ji škubou sami a berou si ji ode mě za levnějc. Takže třeba se nějak domluvit. Každopádně já potřebuji vědět, kolik bude hus třeba chovat příští rok. Tak se můžete objednat na Facebooku komunitní přístavní zahrady a příští rok to rozjedeme s husama. Jsou tady úvody, mají tady pastu a budou se tady mít pěkně. A pak se bude mít pěkně my v listopadu. Takže tak, tím vás zdravím a mějte se zase příště někdy. Ahoj.